Ahoj, mám pro vás předloženou jednu vizu. Budete mít týden na to, natrénovat ji a ukázat, že jste lepší než my. Jdeme na to. Vím, že jste všichni doma, nemáte třeba cvičení pomůcky, ale teďko vám bude stačit jedna jediná bota. Tak, úkolem je lehnout si na záda, dát si vaši botu na nohu a z této pozice se dostat na břicho bez pomoci rukou tak, aby vám bota nespadla. Ano? Tak jdeme. Je to výborný trik na mobilitu. Skvělý. Kdo z vás by to zvládl? Může se pokusit i na zpátek. Je to tam.